Já bych rád uzavřel tuto kapitolu z jednoho prostého důvodu, protože smutku je na této planetě strašně moc. On to neskončí úplně nejlíp, si myslím, ale já jsem zahrál ještě takový dvě písničky, které jsou z Mementa a ty vlastně zatvírají celý příběh. Takže první píseň je vlastně ne návod, to je nesmysl, ale takový ponaučení z toho, že vlastně za plno věcí můžeme my všichni, jak jsme tady. A ta druhá písnička vlastně to je smrt, to končí smrtící. A potom jsem dělal takovou velice krátkou pauzu na co máte chuť, jako na procházku, nebo na cigaretu, nebo si šle jenom to říká kamaráta. That's the question. Takže nás zájmu ještě jako finále Mementa a potom uděláme velice krátkou pauzu, pak se vrátíme do let 1965 nebo kam budete chtít. Jeden příběh letný.
sen a jedna strašná zrada. Plné zlých snů a mojí vlastní zdraví.